Jak vypadá cesta návrhu zákona ve sněmovně? Jak dlouho může trvat, než se ze sněmovního tisku stane zákon? To si ukážeme na konkrétním případu, kterému se dostalo velké publicity, na novele zákona o spotřebních daních, která prodloužila zvýhodnění biopaliv do roku 2020. Vláda předložila sněmovně v únoru 2015 návrh zákona, který prodlužoval daňové zvýhodnění a úlevy pro biopaliva. Autorem návrhu bylo Ministerstvo zemědělství. Organizační výbor určil jako garanční rozpočtový výbor. Zpravodajem určil člena výboru, opozičního poslance Miroslava Kalouska. Projednávání návrhu sněmovna několikrát přerušila v prvním čtení. Zákon prošel až na počtvrté a v půli září 2015 šel k projednání dalším výborům. V říjnu proběhlo druhé čtení. Uskutečnila se jak obecná, tak i podrobná rozprava. Sněmovní tisk obsahoval pozměňovací návrhy rozpočtového výboru, zemědělského výboru a výboru pro životní prostředí. Kromě toho přibyly tři návrhy poslanců. Garanční rozpočtový výbor návrhy poslanců nedoporučil a naopak podpořil návrhy rozpočtového a zemědělského výboru. V listopadu sněmovna schválila návrh ve třetím čtení 117 hlasy ze 156 přítomných poslanců. Ještě téhož měsíce šel návrh do Senátu. Po projednání v senátních výborech Senát v prosinci návrh přijal. Prezident pak tisk ještě před koncem roku podepsal a zákon se následně objevil ve sbírce zákonů. Od navržení zákona do zapsání ve sbírce uběhlo 10 měsíců. Zákon si našel celou řadu kritiků. Podle nich daňové zvýhodnění znamená úlevu až 5 miliard pro firmu Agrofert tehdejšího ministra financí Andreje Babiše. Čau lidi. Ta ovládá 60% trhu s biopalivy. Pokud se chcete o Pirátech dozvědět víc, navštivte naši stránku www.pirati.cz. Držíme kurz!